Čus lidi, já jsem Michal, dneska jsem dostal nápad, že bych pro vás mohl vytvořit video, který se týká modu Too Many Items na Minecraft 1.2.5. Za prvý si otevřete link, co jsem vám tam dole poslal. Jo. Je to AdFly. To asi kliknete, počkáte si, já nevím, 5 sekund, než se to vlastně, musíte počkat 5 sekund, aby se to mohlo, no potom dáte skip ad. A než se to stáhne, tak si napíšete tady do toho vyhledávače, jak máte start, app data, procento app data, jo. Procento, kliknete na .minecraft, otevřete si to, dáte bin a měli byste tady mít jako input, lvjgl a tak dále a kliknete na Minecraft 1.2.5 nebo na Minecraft, to je jedno, to je to samý. Otevřete si to ve WinRaru a když nemáte WinRAR, tak já jsem tam dal další link, jo. A teďka vlastně, jak se vám to stáhlo, ten Too Many Items, tak si uděláte to, že si otevřete ty stažený, nebo kam se vám to prostě stáhlo, tak si to otevřete, jo. Takže vám plyne to tím, že budete mít otevřený Minecraft 1.2.5, to, jak jsme tím, a pak to stažený, ten Too Many Items. První věc, kterou uděláte, že v Minecraft 1.2.5 v té složce, v tom WinRARové složce, odstraníte meta-inf, jo. Potom vezmete všechny ty soubory z Too Many Items a nakopírujete to do toho Minecraft 1.2.5, jo. A to bychom měli. A to by bylo, to bychom měli. Tak, teďka si otevřeme Minecraft. Jo. A musíme počkat, než se to načte, mám trošku pomalejší počítač. Dáme single player. Vytvoříme si třeba, dáme survival, jo, uvidíte potom, až to udělám. A vlastně v tomhle je výhoda, v tom Too Many Items, když to máte, že si to musíte různě přepínat ty herní módy. Takže vlastně vždycky, jak se mi teďka zapnul ten, tak dám Ečko, vidíte, už to teda mám, ten Minecraft. Jo, vidíte, mám tady 2 veliké stránky všech věcí. Můžu třeba dát diamantové boty, jo. Nelekejte se, já mám jiný texture pack, to se vám nestane, že byste to třeba neměli. Že byste to měli stejný, to se nebojte. Další věc je taková, že můžete si různě měnit počasí, jaký chcete. Třeba jestli chcete teďka, aby pršelo, kliknu se, aby pršelo, vidíte, že prší, to se to vypnu, kliknu se, aby bylo kliknu se, aby byla noc, jo, vidíte, že je noc. Tady máte obrázek toho creepera, obličej creepera, to je úroveň, jakou chcete lehkou, normální, těžkou, neuvěřitelně těžkou a tak. A aby jsme se dostali do toho creative modu. To Too Many Items má výhodu takovou, že, jak jsem říkal, že si to můžete přepínat, jo. Takže vidíte, teď mám survival, jo, vidíte, že tam mám XP, normální životy. A teď si kliknu tady na to Cčko. A vidíte teďka, že už mám kreativ, najednou se mi dal, jo. Normálně, když 2krát za sebou rychle zmáčknu mezerník, tak můžu lítat. Jo, všechno úplně normálka, jo.
Tady zase máte ty 2 stránky veliký, přibyly tu nové věci, z minulý verze byly nové planky, teď tu máte různě ještě další nové věci. Potom za další věc, která je výhodná v tom, že když si sem nastřádám různé věci, jakýkoliv, tak vedle toho Cčka mám koš takový, tak si na něj kliknu a vidíte delete mode is on. A nemáte to takový, že vlastně odsouváte ty věci, abyste to mohli vyhodit, ale klikáte jenom na to a on se vám to vyhodí, jo. Máte třeba jeden blok nebo stack a jo, různé věci, jo. Promiňte, že nevím tady to save, na to jsem ještě nepřišel, na co to je. A tímhle bych skončil s tím too many items. My s kámošem ještě možná uděláme další videa. Doufám, že se vám tady to video bude líbit a dáte nám hodně lajků a pozitivní komentáře, jo. Takže lovu zdar a ať vám dupe.